vůz s ohnivými koni je od sebe odloučil a Eliáš vystupoval ve vichru do nebe. Elíša to viděl a vykřikl: Můj otče, můj otče, vozataj Izrael. A pak už ho neviděl. I uchopil své roucho a roztrhl je na dva kusy. Pak zvihl Eliášův plášť, který z něho spadl, vrátil se a postavil se na břehu Jordánu. Udeřil jim do vody a zvolal: Kde je Hospodin, Bůh Eliášův i on sám? Když udeřil do vody, rozestoupila se a Eliáš přešel. Takový byl Eliáš.